Ahoj, já jsem Thunderbolt a vítám vás u dalšího tagu. Tohle už jsem fakt dlouho neříkal. Když jsem to říkal zatím jenom jednou. Každopádně tenhle tag bude v něčem speciální. Ti, co jste na Facebooku, tak už víte asi, o jaký tag by se mohlo jednat. Podle logické úvahy. Vy, co tam nejste na Facebooku, tak se to dozvíte teď. Dneska je 7. května 2016, což znamená, že už jsem zase o rok starší. Zjednodušeně mám narozeniny. Nechci to nějak moc rozebírat a pokecávat okolo a pustíme se rovnou tedy do narozeninového tagu. Je to nějakých 13 otázek a snad budou dávat všechny smysl. Ne, nepamatuju si je, máme tu sepsaný. Jdeme na to. Já nevím, kam to mám dát, ty bláho, tak na zem. Otázka číslo 1. Kdy máš narozeniny? No, jak už jsem říkal, 7. května. Co byl tvůj nejoblíbenější dárek, který jsi dostal? Čtvrt hodině hledání jsem ho našel. Nokia 5230. To byl můj první dotykový mobil, který jsem dostal. Teďka mám S2, Samsung, ale tohleto, to byl ještě takový ten skoro první úplně dotykový mobil, který byl na trhu. Takový ten, co jsem musel fakt jako tlačit tím nechtem, aby to fungovalo. Ale zase vydržel dlouho, bylo to fajn a hlavně nikdo nepřišel na to, že se to bude vykat tady ze strany. Všichni mačkali jenom to prostřední tlačítko. Budeš mít tento rok party? Pokud ano, co tam budeš dělat? Chtěl jsem, ale po předešlých zkušenostech a letech to radši nechám na někom jiným, ať si udělá svojí. Sice jo, je to fajn, sranda, ale úplně není na to čas, protože vždycky se najde někdo, kdo nemůže, vždycky se najde někdo, kdo tam bude něco dělat jinýho a spoustu dalších jiných důvodů. Jak obvykle slavíš své narozeniny? Pokud nejsem ten den ve škole, což je vždycky hrozný oprus, tak většinou teďka jsem doma a byl bych doma i normálně, jelikož teďka jakoby máme 3 lidi z našeho baráku, z naší rodiny, narozeniny jakoby asi v jednom měsíci, tak to vždycky jako shrnem do jednoho dne ve prostřed jakoby toho měsíce a oslavím to všechno najednou. Takže jakoby dneska ani nedostanu žádný dárky, teda asi, spíš ne. Ale jenom tak jako si zajdem na večeři, pohodička a všechno to oslavíme až někdy ve prostřed měsíce. A tak by to dopadlo, i kdyby to bylo ve všední den. Jaké narozeniny si nejvíce pamatuješ? Osobně svý 12. narozeniny. Byl to rok, kdy jsem právě dostal zmíněnou Nokia 5230 a zároveň už jsem mohl jezdit autem. Takže jsme právě rovnou jeli do Alzí vyzvednout. To bylo fakt super. To bylo ještě takový ty pravidla, že od 12 let a od 35 kg prostě můžete sedět vepředu v autě. Teďka úplně přesně nevím, jak to je vymezený, takže nevím, od kolika se tam může sedět, jestli to je věkově omezený vůbec, jestli to je už jenom vejška váha, nebo vejška váha věk. Nikdo neví. Já už tam prostě sedět můžu a to mi stačí. Pokud by si měl neomezené množství peněz na tvoje narozeniny, co by si s nimi udělal? Bych udělal megalomanskou party a pozval bych tam asi všechny ze třídy, všechny kámoše, ne dobře, ze skauta spíš ne, protože to by nedopadlo dobře. Nikdy neskoušete srovnávat a dávat dohromady lidi ze skauta a ze školy nebo z kroužků, pokud se neznáte mimo. Tak to nedopadne dobře, zkoušel jsem to. Takže by musely být 2 ty oslavy, co se dá dělat? Ale udělal bych něco fakt megalomanského. Jaký je tvůj seznam přání k narozeninám? No, jelikož tohle nejsou Vánoce, tak si žádný seznam nepíšu a nechám to tak jako na těch lidech, co se váže buď k tomu věku, anebo co je napadne. Na Vánoce se to je takový, jakoby, že si všichni napíšou a všichni si tak jako dají většinou to, co si přejou ty lidi, ale na narozeniny to prostě nechávám volný. Takže žádný seznam. Ne, tak jako nějaký imaginární. Kdyby ti zbývaly už jenom 1 narozeniny, co by si na ně dělal? Megalomanskou party. No asi jakoby jo, no, protože když už, tak si to pořádně užít. Ukaž nějakou trapnou fotku z narozenin.
Jelikož já žádný fotky u sebe nemám a ani nevím, kde nějaký jsou, tak bohužel o žádných nevím. Jedinou, kterou mi kdy máma ukazovala, ale nevím, kam jí zase dala, je když mi byly asi 2 roky, možná 1, a padlal jsem se ve svém dortu. To byste nechtěli vidět. Takový fotky má snad každý. První narozeniny. Máš nějaké tradice na narozeniny? No, jako, nevím jak vy, ale my máme dort. A sfoukávání svíčky. Jaká je tvoje nejoblíbenější část dne v den narozenin? Já si užívám celý den, protože nejde mi jenom o tu chvíli, kdy mi přejou všichni lidi najednou, protože se to ani tak nikdy nestane. Rodina mi například popřeje někdy ráno, pokud není škola, to až odpoledne. Spolužáci mi píšou během celého dne, plus minus, kdo je jak na počítači nebo na mobilu a má data nebo Wi-Fi. A takhle si tak jako užívám a prožívám celý ten den, že bych neměl v podstatě žádný moc chvíle, kdybych se nudil. Dobře, ve škole se nudím furt. Jaká věc se změnila od posledních narozenin? No, asi to, že už mi není 16, ale 17. To je fakt všechno, jinak se tu nic nezměnilo. A poslední otázka. Měl jsi někdy narozeninovou party, nebo jsi ji pro někoho dělal? Měl jsem na 15 a ještě asi rok předtím na 14, takže jakoby takhle 2 roky po sobě. A ty 14 to bylo fakt super, to bylo taky, že jsem pozval jenom spolužáky a bylo to fakt fajn. A ty 15 to jsem právě spojil ty 2 skupiny scout a škola a úplně to do sebe nezapadlo. Ale jako bylo to fajn, jenom jsem prostě s každou tou skupinou komunikoval trošičku jinak. Já to nějak zvlášť nehrotím, většinou se tak jako s rodinou dohodneme, že se nějakou určitou hodinu všichni sejdeme na zahradě, většinou na zahradě, protože už je teplo, nebo pokud je hnusně, tak prostě u nás v bytě a popřejem, rozdáme dárky, sníme x dortů, protože každý přinese jiný a stejně všechno pak zbyde. No a pak se zase v poklidu rozejdem. Ale stejně to jsou takový fajn nezapomenutelný okamžiky. Takže tohle by bylo pro tohle narozeninový video všechno. Já doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, můžu dělat takovýhle narozeninový videa každý rok, ale nevím, jestli vás to bude bavit. Zajímalo by mě, jestli by se to třeba změnilo, ty odpovědi na ty otázky. To by bylo dost zajímavý zkusit. Ale kdo ví. Od tohoto dne taky začnu plánovat jeden takový projekt, který bude probíhat 365 dní v roce, takže celý rok. A doufám, že se to podaří a zkusím vám to příští rok ukázat. Nechte se překvapit, co to bude, já doufám, že na to nezapomenu a snad to vyjde. Takže tohle by bylo už pro dnešní video všechno, já vám děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám tohle video líbilo, určitě hoďte palec nahoru. Napište klidně něco do komentářů, nemusíte zrovna mi přát k narozeninám, protože to dělá každý druhý, ale děkuju po případě i všem lidem, co psali na Facebooku, spolužákům, rodině, díky moc. Pokud mě neznáte, určitě můžete hodit odběr nebo mě sdílet a užijte si tenhle víkend. Mějte se, užívejte víkend. Já to vždycky říkám tady, ale Adios.